Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 27. Osvobozování jižních Filipín. Uplynul sotva měsíc od vyrodění spojeneckých vojsk na Luzonu a generál MacArthur rozhodl, že nastal čas k osvobození Japonci ovládaných ostrovů v jižní části Filipínského souostroví a poté Bornea, i Jávy a dalších ostrovů nizozemské východní Indie. Jihofilipínské ostrovy měla obsadit osmá armáda generálporučíka Roberta Eichelbergera sérií vyroďovacích operací. Nizozemskou východní Indii australské jednotky podřízené také McArthurovi jako vrchnímu veliteli spojeneckých vojsk v jihozápadním Tichomoří. Přepravu výsadkových vojsk cílům zajistí sedmé loďstvo viceadmirála Kinkejda a leteckou podporu všechny eskortní letadlové lodi v tu dobu McArthur již, obr, již vrátil admirálu Nimicovi v souvislosti s útoky na Iwo Jimu a Okinavu. Tak bude mít na starosti dálnovýchodní letectvo generál Polčíka Keneyho, operující z pozemních základen. Jako první bylo naplánováno osvobození ostrovů ohraničujících Suluské moře na severozápadě Palavan a na jihovýchodě Suluské jsou ostroví. především ostrovy Tavitavi, Jolo a Basilan a východní část Mindana, tedy poloostrov Zamboanga. Generál poručík Eichelberger tímto úkolem pověřil 41. divizi generálmajora Jense Douna. Na Palavan zaútočí její 186. plukovní bojová skupina a 162. a 163. plukovní bojová skupina si vezme na, starosti, na starost Suluské souostroví a poloostrov Zambuangu. Palawan, nejzápadněji položený a pátý největší ostrov Filipínského souostroví, měl pro spojence obzvláštní důležitost. Z jeho letišť mohlo spojenecké letectvo kontrolovat námořní trasy, spojující jižní Filipíny s Jihočínským mořem a japonské zásobovací linie Mezi východní Indií a japonskými domácími ostrovy. Navíc mohl Palavan sloužit jako základna pro další spojenecké operace namířené proti Mindanau a ostatním jihofilipínským ostrovům. Po palebné přípravě, zajišťované třemi lehkými křižníky a čtyřmi torpedoborci, se 28. února v 8.50 186. plukovní bojová skupina posíledla protiletadlovými a ženijními jednotkami, celkem 8150 mužů, pod velením brigádního generála Herolda Haneyho, vylodila na východním pobřeží Palavanu u jeho hlavního města Puerto Princesa. Město a přilehlé letiště bylo obsazeno, aniž nepřítel kladl odpor. A odpoledne spojenecké jednotky zahájily postup podél pod pobřeží na západ i na východ. Japonskou posádku na ostrově tvořilo asi 3000 tisíce mužů pěchoty, letectva i námořnictva, ale prvního nepřátelského vojáka američané zahlédli až 2. března, když dosáhli pohoří vzdáleného 16 km od hlavního města. Po likvidaci dvou nebo tří silně hájených obranných postavení se další operace se další operace na Palavanu změnili v sérii vyčišťovacích akcí prováděných 186. plukovní bojovou skupinou ve spolupráci s jednotkama hnutí odporu. Japonci se evidentně vyhýbali střetnutí, hledali úkryt v hornatých částech ostrova nebo se pokoušeli uniknout z jeho západního pobřeží. K bojům docházelo jen tehdy, kdy se ocitli v situaci, že už neměli kam ustoupit. Pak to byl zpravidla nelítostný a krátký zápas končící jejich likvidací. Američané, totiž hned po obsazení Puerta Princesa a letiště, byli šokováni hrůzným nálezem a od toho okamžiku nemohli Japonci na Palavanu čekat žádné slitování. Na stavbě letiště pracovalo asi 150 amerických zajatců. Byli to vojáci, kteří se vzdali v roce 1942 po japonském útoku na Filipíny když 14. prosince 1944 dostal velitel japonského 131. letišního praporu zprávu, že se blíží velký spojenecký konvoj, ve skutečnosti ale mířil k Mindoru, dal rozkaz, aby byli zajatci nahnáni do dvou protileteckých krytů. Tam bezbrané muže polili benzínem a do krytů hodili zápalné pochodbně. Ti, kdo se snažili uniknout, byli ubodáni bajonety a postříleni z kulometů. Jen třem zajatcům se podařilo zachránit tunelem ústícím na pobřežních útesech. Později je nalezli a ukryli Filipínci. Obsazení Palavanu bylo ukončeno koncem března a v polovině dubna se menší americké oddíly vylodily na malých ostrovcích nacházejících se severovýchodně a jižně od Palavanu. Jejich ovládnutí znamenalo spečetění osudu japonských posádek, na ostrovech Panaj, Negros, Sebu a Bohol. Byli obklíčený ze všech stran, od nikud nemohli očekávat pomoc a nikam nemohli uniknout. Hmm. Mezi dvěma velkými ostrovy Borném a Mindanaem tvoří most Suluské souostroví. Posledním jeho ostrovem na západní straně je Bazilan, oddělovaný bazilanským průlivem od Mindaná, přesně řečeno od jeho výhovýchodní výspy, Poloostrova Zamboanga. Prvním krokem k obsazení Sulského souostroví a Mindana, a tím i úplného izolování nizozemské východní Indie od Filipín, mělo být vylodění 45. první divize na poloostrově Zamboanga. Situaci zkomplikoval fakt, že se na Palavanu spozdila výstavba z dráhy pro stíhačky určené k letecké podpoře operací na Zamboangském poloostrově. Nová dráha měla být dokončena do 5. března, ale ukázalo se, že má nevhodné podloží. Ženy jste proto museli opravit a rozšířit původní betonovou japonskou dráhu a ta mohla být zprovozněna až 20. března, což bylo pro zambuangskou operaci pozdě. Problém byl nakonec vyřešen, byť poněkud neobvyklým způsobem. Vzhledem k velikosti, členitosti terénu a ke vzdálenosti od hlavních japonských okupačních center na Filipínách Skýtalo Mindanao ideální podmínky k sformování mohutných sil hnutí odporu. Japonská vojska držela pouze několik větších měst na téměř 2,5 tisíce kilometrů dlouhém mindanánském pobřeží a osední část ostrova se příliš nezajímala. První partizánské skupiny se začaly tvořit hned po vylodění Japonců v prosinci 1942. Po čase se stal velitelem ozbrojeného hnutí odporu na Mindanao záložní důstojník armády Spojených států, plukovník Wendell Fertig, původně důlní inženýr, který bojoval v roce 1942 na Batánu a po jeho kapitulaci uprchl na Mindanao. Když Japonci obsadili Mindanao, plukovník Fertig se skupinou důstojníků a vojáků odešel do hor a začal organizovat partizánské jednotky. Již v listopadu 1942 pokročil tak daleko, že v dohodě s filipínskou exilovou vládou mohl na Mindanau vytvořit vedle své vojenské organizace i dobře fungující civilní zprávu. Generál MacArthur jistou dobu uvažoval o tom, že osvobozování Filip, Filipín zahájí vyloděním na Mindanao a tamní partizáni proto obdrželi velké zásilky zbraní a různého válečného materiálu. K vylodění nakonec došlo na lajet, ale mindenajší partizáni byli nejpočetnější a nejlépe vyzbrojenou odbojovou organizací na Filipínách. V lednu 1945 měl plukovník Fertik pod svým velením 38 tisíc mužů, z nich 16,5 tisíc ozbrojených, organizovaných v šesti partizánských divizí. Jejich aktivita neustále sílila, mimo jiné kontrolovali čtyři letiště jedno z nich v dipologu na severním pobřeží poloostrova Zamboanga. Letouny dopravující partizánům zásoby je používaly od konce roku 1944 a častokrát posloužilo i k nouzovým přistáním spojeneckých stíhaček a bombardérů. Za situace, kdy letiště na Palavanu nebylo možno použít, rozhodlo se velitelství americké 13. letecké armády, že je musí provizorně nahradit právě dipolog. K posílení tamní partizánské posádky byly 8. března letecky přepraveny na dipolog dvě roty pěchoty a hned za nimi dorazilo 16 stíhaček typu korzér letectva námořní pěchoty. Ještě týžden provedly korzéry první vzlety k podpoře partizánů a nadcházejícího vylodění. Letecké operace nad ostrovem, ovládaným z části Japonci a z části početnými oddíly hnutí odporu, provázely i různé kuriozní situace. 9. března vzlétly dva korzéry k proskoumání pobřežní silnice vedoucí z dipologu na východ. Pár kilometrů od dipologu jejich piloti zahlédli na silnici asi 200 ozbrojených mužů oblečených jako Filipínci a v čele pochodující skupiny vlála velká americká vlajka. Ozbrojenci nesli pět dlouhých, z kmenů vydlabaných člunů. Letouny prolétly nízko nad kolonou, zamávali ji křídly a mávali i partizáni v uvozovkách. Po návratu na dipolok se piloti na partizánském velitelství dozvěděli, že ze vší určitosti muselo jít o Japonce, neboť žádný partizánský útvar se v tu dobu na pobřeží nepřesunoval. Svědčili proto i velké čluny, jejich používání na Mindanau bylo vyhrazeno pouze Japoncům. Oba stíhači, popuzení tím, jak se dali nachytat, a nepochybně také poznámkami svých kamarádů, znovu nasedli do letounů a na plný plyn vyrazili k místu, kde zahlédli pochodující útvar. První, co uviděli, byly čluny, tentokrát už na vodě a pod plachtami. Okamžitě na ně zautočili svými 12 velkorážnými kulomety. Poté se obrátili k Japoncům na silnici, stále ještě nesoucí americkou vlajku. Jakmile se letouny začaly přiblížovat, Japonci vlajku rychle zahodili a rozprchli se do křovin. Teprve, když vystříleli 4 nábojů, vrátili se stíhači spokojení s výsledkem na dipolok. <kly> Přepravou 41. divize bez 186. plukovní bojové skupiny, která ještě zůstávala na Palavanu, k poloostrovu Zamboanga byla pověřena operační skupina 78.1. kontra Foresta Royala, a před invazním ostřelováním pobřeží skupina dvou lehkých křižníků. A šesti torpédoborců kontraadmirále Rassela Berkeyho. Podle informací zpravodajské služby se na Zamboangském poloostrově nacházelo 8300 Japonců, 54. samostatné smíšené brigády, generál poručíka Tokichiho Hajhojo a štáb americké 8. armády předpokládal, že Zamboanga Nejdůležitější město na poloostrově bude silně opevněno. Berkeho skupina proto zahájila ostřelování Zamboangi a vybraných výsadkových pláží, nacházejících se asi 7 km severozápadně od ní už 8. března. Invazní plavidla dorazila k poloostrovu časně ráno 10. března a v 9.15 vstoupil na pobřeží první pluk 41. divize. Druhý pluk se začal vyloďovat o půl hodiny později. Navzdory očekávání Japonci nekladli významnější odpor. Ozvala se jen palba několika lehkých kulometů a později z pahorků ve vnitrozemí sporadické výstřely japonských minometů a děl. Ukázalo se, že generál poručík Hojo svá vojska se Zamboangy stáhl a tak bylo město příštího dne bez odporu obsazeno, stejně jako blízké letiště. Problémy nastaly, až když vyloděné jednotky spolu s útvary filipínských partizánů zahájili postup do hornaté oblasti prostírající se severně od města Zamboanga. Tam Japonci vybudovali silnou obranou linii místy hlubokou až 5 kilometrů, dokonce opatřenou i zátarasy z osnatého drátu a minovými poli. Navíc terén, kterým se museli spojenecké jednotky prodírat, byl mimořádně obtížný, pokrytý bujnou tropickou vegetací. Po řadu dnů postup závisel jen na tom, jak rychle buldozery dokázaly upravit zásobovací a evakuační cesty. Mimo ně vůbec nebylo možno použít tanky a pěchota musela převážně spoléhat na podporu polního dělostřelectva a letectva. Nicméně oma americké pluky sice pomalu, ale vytrvale pokračovaly na sever. 25. března 162. pluk zdolal poslední silné postavení japonské obrany. Když následujícího dne dorazil z Palavanu 3. 186. pluk 41. divize, bylo rozhodnuto. 31. března generál poručík Hojo nařídil ústup ale za ustupujícími Japonci vytvořili bojovníci hnutí odporu napříč poloostrovem zadržovací linii a jen malému počtu Hojoových vojáků se ji podařilo proniknout. Od začátku dubna vojáci 41. divize spolu s bojovníky hnutí odporu pokračovali v ničení větších či menších nepřátelských uskupení. Poslední organizované zbytky generál Hojo schromáždil v nejnepřístupnější severní části poloostrova a tam zůstali až do konce války obklíčeny 105. partizánskou divizí. Z původních téměř 9 000 Japonců na poloostrově Zamboanga jich kromě asi 1100, kteří do 15. srpna padli do zajetí, přežilo jen necelých 1400. <těk> Jakmile si 41. divize upevnila na zomboangském poloostrově postavení, rozhodlo spojenecké velení o zahájení útoku na souostroví Sulu. 16. března se oddíl 162. plukovní bojové skupiny vyrodil na ostrově Bazilan, vzdáleném 12 mil od jižního cípu Zamboangského poloostrova. Dva dny pátrali americké hlídky na Basilanu po Japoncích. Žádné nenalez. 2. dubna posilný prapor 163. plukovní bojové skupiny přistál u břehu ostrovku Sanga Sanga, nacházejícího se v jihozápadní části Sulského souostroví a pouhých 40 mil od pobřeží Vornea. Ani tady se američané nesetkali s odporem. Ozvala se jen řídká kulometná a minometná palba z blízkého ostrova Bangao. Do 6. dubna američtí pěšáci obsadili i Bangao. Protože sousedící větší ostrov Tavy Tavy kontrolovali již od poloviny března bojovníci hnutí odporu, byl nyní na řadě ostrov Jolo, ležící mezi Tavy Tavy a Bazilanem. Na Jolu se nacházela nejpočetnější japonská posádka v Sulském souostroví. Tvořilo ji asi 2400 vojáků 55. 5. samostatné smíšené brigády, 1000 příslušníků letectva, a 350 námořníků. Ráno 9. dubna se na pobřeží Jola vylodila posílená 163. plukovní bojová skupina bez druhého praporu, který zatím zůstával na ostrůvcích skupiny Tavitavy. Nepřátelský odpor byl zanedbatelný a Japonci nebránili ani město Jolo, nacházející se 8 kilometrů od vyloďovacích pláží. Podobně jako na poloostrově Zamboanga se stáhli do hornatého vnitrozemí. Tam vytvořili dvě hlavní střediska odporu. Jedno z nich bylo dobyto za pomoci partizánů a v těsné spolupráci s letouny startujícím ze Zamboangy 22. dubna. Proti druhému uskupení Japonců, opírajícímu se o připravená obraná postavení, rozmístěná na úbočích hory Tumatungus, zahájil útok jeden prapor americké pěchoty, spolu s oddíly partizánů 25. dubna. V týden trhají trvajících tuhých bojích. Byla japonská obrana nakonec rozvrácena a od 2. května měly již boje na Jolo charakter vyčišťovacích akcí. Nicméně v oblasti hory Tumatungus se poslední zbytky organizovaného japonského odporu udržely až do července. Když pak válka skončila, vzdalo se na Jolu 90 Japonců. Všichni ostatní z téměř 4000 posádky byli zabiti nebo zajati. Obsazením Jola americká 41. divize zakončila první fázi osvobozování Jižních Filipín. Dlouho před konečným zroucením japonského odporu na poloostrově Zamboanga a v Sulůském souostroví vydal generál poručík Eichelberger rozkaz k zahájení operací, jimiž měly být osobozeny ostrovy Panaj, Negros, Cebu a Bohol, tvořící jižní část Vysajanského souostroví. Úkol obsadit Panaj a severní část Negrosu, nazývanou Negros Occidental, připadl 40. divizi a 53. výsadkové plukovní bojové skupině. Jižní část Negrosu, nazývanou Negros Oriental, Cebu a Bohol, dostala na starost slavná divize Amerikel, která si vydobila vavříny na Kvadalkanálu a na začátku roku 1945 se podílela na vyčišťovacích akcích na Lajet. V době, kdy započaly operace proti jižním ostrovům Bisajanského souostroví, byla tato ostrovní skupina již zcela izolována od zbytku filipínského souostroví. Na severu bylo v rukou spojenců Mindoro a nejdůležitější oblasti Luzonu, na jihu poloostrov Zamboanga a Sulské souostroví, na západě Palawan a na východě Lajet a Samar. Japonská vojska, rozmístěná v jižní části Visajanského souostroví, se ocitla v pasti, ze které nebylo úniku neboť všechny ústupové trasy ovládalo spojenecké lodstvo a letectvo. Po 40. divizi bez 108. plukovní bojové skupiny generál majora Rapa Bruše, která byla začátkem března stažena z operací na Luzonu, měla k pobřeží Panaje přepravit operační skupina 78.3 kontraadmirála Artura Strabla. 15. března skupina vyplula z Lingajenského zálivu a po zastávce na Mindoru, kde se k ní připojila další výsadková plavidla, dosáhla za rozbřežku 18. března Panaje. Jen jeden z doprovodných torpedoborců vypálil několik salv na zvolené invazní pláže, nacházející se asi 20 km západně od panajského hlavního města Iloila, třetího největšího města na Filipínách. před předinvazní palebná příprava byla tentokrát zcela zbytečná neboť když 9 hodin dorazili k pobřeží obojživelné traktory s dvěma prapory 185. pluku 40. divize, vítali je na plážích davy Filipinců a čestná jednotka bojovníků hnutí odporu. V době spojeneckého vylodění měl důstojník předválečné filipínské armády plukovník Marsario Peralta pod svým velením více než 22 500 mužů polovinu z nich ozbrojených. Když ke konci roku 1944 japonské vrchní velení přemístilo většinu své posádky z Panaje na Lajet, filipíští partizáni ovládli podstatnou část ostrova. V čas informování o místě a době spojeneckého výsadku dokázali vyčistit od Japonců oblast výsadkových pláží, obsadit devět vzletových drah v severní a jižní části ostrova, a aby urychlili postup spojeneckých vojsk, opravili řadu důležitých mostů a kontrolovali významné komunikační uzly. Japonci měli v březnu 1945 na Panaj asi 2750 mužů, z nich 1500 náleželo k bojovým jednotkám. Jejich velitel, podplukovník Rojiči Tocuka, si se hodlal bránit Iloilo, jeho výtečný přístav a letiště, jak dlouho to jen bude možné, ale jak se ukázalo, neměl v úmyslu nechat své muže vyhladit v beznadějném boji. Do večera dne D se američané překonávající jen nedůrazný odpor přiblížili na vzdálenost 4 km k Iloilu. Ráno zahájili útok na město a před setměním podplukovník Tocuka nařídil obráncům ustoupit na sever do vnitrozemských pohoří. Filipínští partizáni se sice pokusili stahujícím se Japoncům přehradit cestu, ale nedokázali je zastavit. Protože to vojáci skrytí v horách nevyvíjeli žádnou významnou bojovou činnost, spojená filipínsko-americká vojska zaútočila na oblast jejich hlavního soustředění až v dubnu a v květnu. Japonci však po krátkých obraných bojích znovu ustoupili. Když válka skončila, sešlo z Panajských hor a vzdalo se na 1500 japonských vojáků, více než polovina původní posádky. Hned po dobití Iloila část 195. pluku 40. divize obsadila ostrůvek Guimaráž jižně od Panaje, aniž tam nalezla jediného japonského vojáka. Už 24. března generálporučík Eichelberger rozhodl, že operace na Panaji pokročily natolik, že 40. divize může zaútočit na severní část ostrova Negros velitel divize generálmajor Rep Bruš, který osobně vezel, velel invazním jednotkám, vyslal v časných ranních hodinách 29. března k severozápadnímu pobřeží Negrosu zvláštní oddíl v síle jedné čety s úkolem obsadit strategicky důležitý most přes řeku Bago. Most, nacházející se necelých 5 kilometrů ve vnitrozemí, umožňoval nejkratší a nejvýhodnější spojení mezi dvěma oblastmi oblastmi severního Negrosu. Oddíl se vylodil na pobřeží zcela nepozorován. Ještě za tmy dosáhl mostu a zautočil na japonské stráže. Po nelítostném krátkém boji se američanům podařilo most obsadit dřív, než byly stráže sto odpálit připravené nálože. Odrazili i několik pokusů Japonců získat most zpět a udrželi jej až do 9 hodin dopoledne, kdy se objevily hlavní síly 185. plukovní bojové skupiny, která se mezi tím přepravila z Iloila přes Guimarský průliv a zahájila rychlý postup do vnitrozemí. Následující den se na Negrosu vylodila i 160. plukovní bojovná skupina 40. divize. Obě výsadkové operace se nesetkaly s odporem, a americké jednotky rychle navázely kontakt s partizánskými jednotkami filipínského plukovníka Salvadora Abseda, čítajícími na 14 000 mužů, z nichž polovina byla uspokojivě vyzbrojena. Partizáni si se ovládali dvě třetiny území Negrosu, ale Japonci měli na ostrově značné síly, asi 15 000 vojáků. Z nich naprostá většina, kolem 13,5 tisíce mužů, se nacházela právě v severní části ostrova. Tedy Negros Occidental, pod velením generálporučíka Takešiho Konoa. Zbytek, asi tisíci mužů, kterým velil podplukovník Oje, byl rozmístěn v jižní části Negros Oriental a nepodléhal Konoovi, ale velitelství na sebu. Konoovi vojáci měli vážné problémy jak s výzbrojí, tak i se zásobami potravin. Jen dvě třetiny z nich byly ozbrojeny. Měli pouze 8000 pušek. Munice pro ruční zbraně byla, bylo po a potraviny mohly vydržet nejdéle dva měsíce. Ale na druhé straně, protože hlavní část konových sil tvořili příslušníky druh příslušníci druhé letecké divize, byla na severním Negrosu spousta protiletadlových zbraní, které Konovo mohl nyní užít v pozemních bojích a rovněž značné množství automatických zbraní ze zničených nebo poškozených letounů. Jako většina japonských velitelů na Filipínách, ani generál poručí Kono nehodlal bránit pobřežní planiny, byť se na nich nacházely strategicky nejdůležitější objekty, především letiště. Už ve druhé polovině března začal přesunovat své hlavní síly do hornaté oblasti v centru ostrova a na pobřeží ponechal jen zadržovací jednotky, které měly zpomalit spojenecký postup a zničit mosty a zásoby, jež se nepodařilo odvést. Asi 11 kilometrů od severozápadního pobřeží zřídil Kono první linii obrany a o 7 až 9 kilometrů dál ve vnitrozemí pak druhou. Do poledních hodin 2. dubna oba pluky americké 40. divize obsadili téměř celou pobřežní planinu, a do večera 8. dubna pronikl japonskou předsunutou obranou linií. Ten den dorazila na ostrov i 503. výsadková plukovní bojová skupina, která původně měla seskočit z letounů, ale pak se ukázalo, výhodnější přepravit ji z Panaje Čluny. 9. dubna zahájili pěšáci spolu s výsadkáři útok proti hlavní linii nepřátelského odporu. Konovi vojáci rozmístili na všech dominujících místech děla a těžké kulomety, využili skalních slují a sítě pečlivě zamaskovaných bungurů, z nichž mnohé byly propojeny tunely nebo zákopy. Napříč silnicemi a cestami Japonci vykopali protitankové příkopy, a na řadě míst položili minová pole, k čemuž použili i leteckých půl. Postup rozeklaným terénem, který skýtal všechny výhody obráncům, byl obtížný a pomalý. A situaci útočníků ještě zkomplikovaly časté deště a mlhy. Boje se změnily v únavnou horskou válku, známou z mnoha jiných tichomorských ostrovů přes maximální využití dělostřelectva a letectva nakonec vždy připadla rozhodující úloha při likvidaci japonských ohnisek odporu plamenometům, granátům a ručním zbraním unavených, zablácených a potem zalitých pěšák. Navzdory všem děto těmto těžkostem byla do 2. června japonská obrana prolomena a generál poručí Kono vědom si toho, že jeho vojska již nejsou schopna organizovaného a účinného odporu, nařídil ústup dál do hor. Japonci, kteří zůstali po těžkých bojích naživu, se v malých skupinách pokoušeli najít úkryt a potraviny, ale hlavně se snažili vyhnout se střetnutí s partizány plukovníka Abseda, jimiž spolu s 503. výsadkovým plukem připadla odpovědnost za jejich konečnou likvidaci poté co byly 9. června ze severního Negrosu staženy všechny jednotky 40. divize. K tomu dni ztratil generál poručí Kono více než 4 000 mužů a do konce války jich hladem a na nemoci zahynulo dalších 3,5 tisíce. Po japonské kapitulaci opustilo úkryty v horách a vzdalo se necelých 6500 vojáků. 40. divize a 503. výsadkový pluk měli 370 mrtvých a 1025 raněn. Osvobozením ostrovů Sebu, Bohol a Jižního Negrosu byla pověřena divize Emerical generálmajora Williama Arnolda. Divize právě ukončila vyčerpávající vyčišťovací operace na Lajet a spolu s jednotkami bojového a týlového zabezpečení čítala 14 900 mužů. Pro útok na Sebu, jenž měl být proveden jako první, byly určeny jen dva její pěší pluky, nebo 164. plukovní bojová skupina zůstala v záloze 8. armády. Oba pluky oslabené po bojích na lajet navíc neměly prakticky vůbec žádnou možnost k odpočinku a za této situace nebylo divu, že generál major Arnold do značné míry spoléhal na pomoc filipínských partizánů, kterých pod velením amerického plukovníka Jamese Kashinga Operovalo na sebu asi 8,5 tisíce. Spolupráce s bojovníky hnutí odporu byla mimořádně důležitá. Neboť na sebu se nacházela silná japonská posádka o téměř 15 tisících mužích, z nich asi 12,5 tisíce bylo souseděno kolem Cebu City, druhého největšího města na Filipínách, a zbývající 2 tisíce byly rozmístěny v severní části ostrova. Naštěstí jen malou část. Z celkového počtu tvořili příslušníci bojovních jednotek pozemního vojska. V Sebu City to bylo 1500 vojáků 102. divize a na severu 750 vojáků 1. divize. Ostatní náleželi ke strážním, technickým a pomocným jednotkám. Japonské uskupení dokonce zahrnovalo i 1700 ozbrojených civilistů. Velkým problémem Japonců na Sebu byla zmatená velitelská struktura. V oblasti Sebu City byl hodností i funkcí nejvyšším důstojníkem generálporučík Šimpej Fukure, velitel 102. divize. Toho však zbavil velitel 35. armády, generálporučík Sosaku Suzuki, velení, protože bez povolení opustil lajet. Proto do 26. března všechny japonské jednotky v Cebu City formálně podléhaly kontradmirálu Kakuovi Haradovi velícímu důstojníkovi oddílu námořnictva. Harada však ponechával skutečnou rozhodovací pravomoc generálmajoru Takeovi Manjumovi, veliteli brigády 102. divize. Japonským vojskům v severní části Sevu velel nezávisle jak na Haradovi, tak na Manjumovi generál poručík Tadasu Katoaka, velitel první divize. Až když se po prohrané bitvě Olajit přesunul 24. března na Cebu, generál poručík Suzuki udělal pořádek. Katuokovi ponechal velení na severu, Manjoma potvrdil ve velení sektoru Sebu City a součástí mu podřídil i japonské síly na ostrově Bohol a na jižním Negrosu. Sám Suzuki se koncem měsíce přemístil do severní části Sebu, a později se odtud snažil přeplavit na východní Mindanao, kde hodlal v čele tamní japonské posádky pokračovat v odporu. Na moři byl při náletu spojeneckých letounů zabit. Jeho náčelník štábu, generálmajor Yoshikaru Tomočika, byl šťastnější a po dramatické plavbě na malé plachetnici dosáhl Mindaná koncem dubna. Ani generál Manjome neměl v úmyslu bojovat o pobřežní pláže kolem města Sebu City. První linii obrany vytvořil 4 až 6,5 km severně a severozápadně od města v místech, kde začínala rozsáhlá oblast horských řebenů. Hlavní obraná linie se nacházela ještě asi 2 kilometry dál a za ní ve vzdálenosti zhruba 10 kilometrů od Sebu City byla konečná zóna obrany, do níž se japonská vojska měla stáhnout jako do posledního útočiště. Obě obrané linie tvořil systém vzájemně se podporujících kulometních palevních postavební, v jeskyních, pevnůstkách a bungrech. <kly> Mnohá z nich byla vybudována již před řadou měsíců a tropická vegetace je nyní skrývala tak dokonale, že je nebylo prakticky vůbec vidět. Manžomovi vojáci měli dostatek kulometů a rychlopalných kanónů, a podobně jako japonské jednotky na severním Negrosu byly vybaveni i protiletadlovými zbraněmi a kanóny a kulomety vymontovanými z odstavených letoun. Měli i větší množství lehkých a těžkých minometů a několik 70 mm a 75 mm děl. Přestože min manžome nechtěl ztrácet cíly obranou pobřeží, na dvou k vylodění nejpříhodnějších pláží v oblasti Sebusity u městečka Talisay, jihozápadně od Sebusity a u vesnice Liloan, severovýchodně od něj, dal položit rozsáhlá minová pole a vybudovat protitankové zátarasy. Protitankové pasti a minová pole byly umístěny i na všech silnicích vedoucích z pláží do vnitrozemí a k Sebusity. 7 hodin ráno 26. března zahájili čtyři lehké křižníky a šest torpedoborců kontraadmirála Berkeho, ostřelování pláží u Talisaje, vybraných k vylodění 132. a 182. pluku divize Amerikál. Hodinu a půl trvající palebná příprava sice vyhnala z pláží nepočetné obránce, ale nedokázala zneškodnit minová pole. V 8.30 dorazila k pobřeží první vlna obojživelných traktorů s výsadkovými jednotkami a v tříminutových intervalech za ní následovali další. Američané byli sice na existenci minových polí utali se je upozornění velitelem partizánských oddílů, průkovníkem Kašingem, takže s první vlnou vstoupili na břeh oddělí ženistů, ale to, s čím se setkali, je zcela zaskočilo. Hned prvních patnáct oboživených traktorů, hned z prvních patnácti oboživených traktorů bylo hned deset vyzazeno minami, jen co přijeli několik metrů pláže. Zatím přijížděly další vlny oboživených vozidel, do 9 hodin 10 minut jich bylo 8. Hromadili se za první a druhou vlnou, které se nemohly hnout z místa a celý výsadek uvázel na pobřeží. Ještě nikdy se žádná jednotka 8. armády nesetká s tak rozsáhlým a hustě položeným minovým polem. Aby situaci útočníků ještě stížili, Japonci v mnoha případech pod běžné miny zahrabali 50-kilové letecké pumy, po jejichž expozi se obojživelné výsadkové vozilo rozpadlo na kusy a zbyla jen velká díra v zemi. Až když zástupce velitele divize brigádní generál Riddings, který se vylodil s druhou vlnou, začal energicky organizovat odminovací práce, situace na úzkém pobřežním pruhu se zvolna zlepšovala. Teprve v 10 hodin se pláž uvolnila a mohl začít opatrný postup do Nitrozem. Divize Amerika měla velké štěstí, že japonská taktická doktrína v této fá fázi války Přikazovala obráncům stáhnout se z pláží a klást odpor až ve vnitrozemí a že ji generálmajor Munjome respektoval. Dokonce ani neměl děla rozmístěna tak, aby mohli pláže účinně ostřelovat. Japonci tím promladnili zcela o jedinou příležitost vrhnout výsadková vojska zpět do moře, což by se za celé trvání války v Tichomoří podařilo pouze v jediném případě. Když američtí námořní pěšáci bránící v ostrov Wake odrazili 11. prosince 1941 první pokus Japonců o jeho obsazení. Po překonání minového pole zaměřili předsunuté americké jednotky skrze většinou opuštěná japonská obranná postavení k 6,5 km vzdálenému sebu city. Hlídky do něj vstoupily ještě přesetměním ale obsazeno bylo až následujícího dne. Japonci sice město nebránili, ale předtím, než z něj ustoupili, je tak zničili, že po Manile to bylo, to bylo, druhé velké město, které museli Filipínci po válce, které museli Filipínci po válce znovu celé postavit. 28. března při obsazování letiště vzdáleného asi 3,5 km severovýchodně od Sebu City se 182. pluk setkal s první rozhodnou obranou nepřítele, která sílila uměrně s tím, jak američané pronikali dál do hornaté oblasti za městem. Stejnou zkušenost učinil na svém úseku fronty i 132. pluk. 1. dubna generál Major Arnold, vědom si toho, že nemá dost sil k obchvatu hlavní japonské obrané linie, nařídil rozhodný útok na její střed. Současně požádal generál poručíka Eichelbergera o uvolnění 164. 4. pluku divize ze záloh 8. armády. Pluk, bez jednoho praporu, dorazil na sebu 9. dubna a s jeho pomocí byla po deseti dnech urputných bojů japonská obrana prolomena. 12. dubna útok pokračoval za intenzivní podpory letectva a dělostřelectva. Postupně bylo likvidováno jedno japonské obrané postavení za druhým a v noci z 16. na 17. dubna začal generál Mero Manjome stahovat své zdecimované jednotky na sever. Zpočátku bylo jeho záměrem přesunout se na ostrov Negros, brzy však zjistil, že je to neproveditelné a tak se pokoušel spojit s oddíly japonské první divize generál poručíka Kataoky. Ale ty v té době již byly beznadějně obklíčeny a zcela odřízny. V květnu a v první polovině června divize Amerikel, posílená dvěma pluky bojovníků hnutí odporu, zlikvidovala poslední japonský organizovaný odpor a pak už byly jen izolované skupiny nepřátelských vojáků, pokoušející se přežít v horách severní části ostrova. 20. června mohla divize Amerikel sebou opustit starost o zbytky japonské posádky převzali partizáni plukovníka Kashinga. Od spojeneckého vylodění do konce války zahynulo na sebu asi 5500 japonských vojáků a po vyhlášení kapitulace se jich vzalo 8500, mezi nimi tři generálové a jeden admirál. Už týden předtím, než dva pluky divize Amerika s konečnou platností prolomily nad sebou hlavní linii japonské obrany, naléhal generál poručík Eichelberger na generál majora Arnolda, aby urychlil osvobození Boholu a Jižního Negrosu. Arnold proto vyčlenil ze 164. pluku, který byl právě na cestě k Cebu, jeden prapor a ten se 11. dubna vylodil v jihozápadní části Boholu. Na pobřeží je přivítali partizáni Majora Izmaela Inženýra a informovali, že japonská posádka O asi 330 mužích ustoupila do hor ve střední části ostrova. Několika útoky, provedenými od 17. do 23. dubna, američané spolu s partizány vytlačili Japonce se zaujatých obranných postavení, přičemž jich více než 100 usmrtili. Zbytek se ukryl v řetězci téměř nepřístupných horských řebenů. Jejich další pronásledování převzali bojovníci hnutí odporu. A generál Arnold svůj prapor, kromě 50 mužů, které nechal Filipincům ku pomoci, z Boholu stáhl. 26. dubna po skončení hlavních bojích na sebu vyslal generál Arnold 164. pluk bez jednoho praporu, který ještě zůstával na Boholu, k jižní části ostrova Negros. Vylodění v blízkosti Dumaguete, nejvýznamnějšího města jižního Negrosu, se vůbec nesetkalo s odporem. A ještě ten den pluk navázal kontakt s průzkumným oddílem americké 40. divize, který pronikl k Dumaguete ze severu po silnici lemující východní pobřeží ostrova. Japonská posádka v síle 1300 mužů pod velením podplukovníka Ojeho se poté, co část města spálila, stáhla na západ do připravených horských obranných postavení opírajících se o systém bunkrů a opevněných jeskyní. 28. dubna na ně zautočil jeden prapor 164. pluku, ale setkal se s tak urputnou obranou, že se musel stáhnout. A 6. května po důkladné přípravě přistoupili američané k novému útoku podporování plukem filipínských partizánů. Japonci bojovali s nesmírnou houževnatostí, proti níž se ukázala účinnou jen taktika sousedněné dělosvětské palby, následované prudkými výpady pěchot. Do 17. května byli obránci vytlačeni ze svých nejlepších postavení, ale trvalo dalších deset dnů, než byl jejich organizovaný odpor zlomen. Mezi 7. a 12. červnem byla zlikvidována poslední zuřivě bojující skupina japonských vojáků. <kly> 20. června 164. pluk ostrov opustil a zbytek Japonců, ukrývajících se v horách u jižního pobřeží, si vzali na starost filipínští partizáni a jedna rota 530. 503. výsadkového pluku, přemístěná sem ze severní části ostrova. Američané předpokládali, že z ojího uskupení mohlo po tvrdých bojích zůstat naživu jen kolem 300 mužů ale po skončení války jich zhor sestoupilo 880. Konec organizovaného odporu nepřítele na jižním Negrosu znamenal ukončení operací americké 8. armády v jižní části Visejanského souostroví. Do 20. června 40. divize a divize Amerikal měly 835 padlých a 2300 raněných. Na japonské straně bylo 10 250 mrtvých a 500 zajatý. Americké prameny odhadují, že od 20, června do konce války bylo ještě dalších 4 000 nepřátelských vojáků zabito ve vyčišťovacích akcích a nebo zemřeli hladem a následkem nemocí. Po japonské kapitulaci se jich na Panaji, Negrosu, Sebu a Boholu vzdalo 17 500. Po ukončení tažení jižní části Vysajanského souostroví měla americká osmá armáda před sebou ještě jeden úkol – vypořádat se s nejsilnějším uskupením nepřítele v Jižních Filipínách s japonskou posádkou na Mindanao.